vás jmenuji Aleš Stuklý, tohle Vítek Šmarc, tady reprezentujeme filmový kritický magazín Čelisti na rádiu Wave, ale jsme tu především a výhradně kvůli nejvýznamnějšímu ze současných islandských režisérů Baltasaru Kormákurovi, pochopitelně tvůrce, který se původně proslavil jako herec ve filmech jiné islandské ikony Fredrika Thora Fredriksona, třeba o tom jako Ďáblův ostrov nebo Andělé Čihomína, které jsou vám nepochybně dobře známé pro tuzemskou distribucí. Pan režisér se tu zastavil na své cestě z Berlína do Budapešti, taková hezká zastávka, já myslím, krátká, jsme za to samozřejmě vděční a on má v Čechám poměrně dobrý vztah i díky tomu, že v roce 2003 byl členem poroty na festivalu v Karlových Varech, kde ostatně o 4 roky později, 2007, triumfoval se svým snímkem Míry neboli Severní blata. Když se podíváme na pana režiséra, tak on je takové zajímavé dítě dvou světů, protože on je sice Islanďan, ale má katalánské kořeny. Zároveň natáčí takové ty, řekněme, malé islandské filmy, ale natáčí i velké produkce v Americe. Spolupracuje s herci, jako je Mark Wahlberg, Denzel Washington, Sam Shepard a další, takže má v krvi, řekněme, takovou zajímavou směsici vlivu točit malé filmy, ale zároveň vyprávět příběhy pro velké publikum, takže se mu tady bude nepochybně dneska líbit. Důvod, proč jsme sem byli pozváni, my je celkem nabíledně. Film Hluboko je filmem, který vypráví o důležitosti tukových vrstev na těle, což byl důvod, proč si pozvali zrovna nás. Ne, doopravdy ten film vychází ze skutečného příběhu. Pokud vám někdo řekl, jak ten příběh dopadne, tak se na něj nezlobte, protože skutečně ten příběh se stal. A pan režisér ho vypráví jako zajímavou směsici realismu a severské mytologie, o čemž určitě pohovoří nejlépe sám po filmu. Teď ale prosím přivítejme potleskem pana režiséra Baltasara Kormákura. Discussion will be afterwards. Takže diskuze bude následovat po filmu, pan režisér teď několik slov před filmem. Hi. Thank you for coming. It's fantastic to see you all here. Jsem moc rád, že vás je tu tolik. Jsem rád, že jste přišli. This movie is quite important to me. It happened in Iceland when I was 18. Tenhle film je pro mě hodně důležitý. Pojednává o události, která se stala na Islandu, když mi bylo 18 let. And it had a really big impact on me. It was, I stayed with me for a long time. Velice mi ten film ovlivnil, zasáhnul. Dlouho jsem s tím žil, s tím tématem. Because Iceland is small, I ended up having drinks with the hero for a night when I was 22. A protože Island je malá země, tak se mi podařilo ve 22 letech se s hrdinou tohoto snímku setkat. Dali jsme si pár drinků. And it became even more important after that. A poté se to pro mě stalo ještě důležitější. But it took me around, no less than 30 years to get to make it. Ale potom jsem si dal na čas, trvalo to skoro 30 let, než jsem se k zpracování tématu filmovému dostal. There's no CGI in the movie. Žádné speciální efekty. There's no CGI and it's all shot for real. Všechno jsme to natáčeli v reálu. I can't wait to have the discussion about it afterwards. A už se opravdu nemůžu dočkat na tu diskuzi po I filmu. can tell you how challenging it was. A budu vám moc vyprávět o tom, jaká to pro nás byla výzva. Enjoy the film and see you afterwards. Dejte si film a vidíme se u filmu. Var þið kannski til að koma með restina? Mikið kokkur. Kanntu eitthvað elda? Eiginlega ekki, sko. Vestmannaeyjahöfn, hvert stefnir? Á leiðinni í Lettina. Klárar að horfa á ókindinu? Já. Og? Það er bara út. Ekki segja mér hvernig hún endar. Tilkynning hefur borist að Breki vappi hafi sokkið í nótt. Allir bátar á miðunum í kringum Vestmannaeyjar eru
Hvað varstu lengi í sjónum? Nokkra klukkutíma, kannski 6. 6 klukkutíma. Það er búin að finna það. Ert þú ekki nákið sem að syndi þarna Vestmannaeyjum? Sundlaugur? Hvernig rannsakar maður svo kraftaverk? These innocent volunteers who signed up for the tests. Royal Navy. Þú erum frægur, eiginlega þjóðhetja. Gerði nú ekki annað en að bjarga sjálfum mér. Ég hefði ekki allir reynd að gera það. Tak můžete česky. Jinak, pokud byste se nechtěli na ně zeptat, já vás tímto naléhavě žádám, že bychom se museli ptát my, a my jsme pana režiséra otravovali dneska zhruba hodinu jeho života různými dotazy. Vypadáte, že? Okay, so the question is whether this was only some kind of camera tricks, or was it really real? There were parts when there was the cliff scene with the very high wall, and there were really dramatic scenes. So did you shoot this afterwards? Because maybe if the actor died, We had a little bit of a problem when we were doing this. To jsme takový menší problém natáčí. We don't have stunt people in Iceland. Na Islandu nemáme moc kaskaderů. We only have rescue people. Máme pouze záchranáře. So our stunt men were rescue people. Takže našimi kaskadéry Or the byli stunt coordinator. záchranáři. And they rescue people. They don't put people in danger. It's like, how can I get people out of danger? A stunt person has to put people in danger, right? Oni přemýšlejí úplně jinak. Jejich principem je lidi dostávat z nebezpečí, a my jsme po nich chtěli, co by po koordinátorech, aby ty lidi do toho nebezpečí naopak vrhali. And when we're sitting out there in a boat, like going like this, jsme seděli v člunu, který se vlnil. and the cameras have been put up there, everything ready, the rescue guys say, this is stupid. Sami jsme asi rozuměli, prostě záchranářům rozením se to nezdálo, když jsme ho vrhali tam na ty prudké vlny. People don't do this. It's simple as that. To prostě nedělá. And I was in a diver suit, and like a dry suit, and I was, Sám měl na sobě potápěčský oblek. and the actor sitting there like, are you serious? Am I supposed to swim to this cliff? With a real guy actually almost died trying to beat. A můj herec mi říká, to myslíš jako vážně, mám skutečně plávat, tamhle k tomu jako bude málem po mně. And I'm the producer of the movie too. A já jsem také producentem toho snímku. I'm losing a lot of money now. What am I gonna do? Já jsem si říkal, co teď? We can't go home. I don't have a movie. Domů nemůžu bez filmu. And so I jumped into the ocean, Tak jsem se do oceánu vrhnul sám, swam, plával jsem. and got thrown up to the cliff, Vychrstlo mě to nahoru na ten pulled out again, pak zase dolů. and then I somehow crawled in, Potom jsem tam hodil král. put my hands in front of my head when I was hitting the cliff, Dal jsem si ruku, aby mě neroztříštila lepku. and then I was on dry land. A najednou jsem byl na pevnině. And then I said, it's okay, you can come now. Když jsem to vyzkoušel na vlastní těle, tak jsem můžeš. And we did it. He was thrown, he put his hand in his head, thrown out, look, up again. Choreografii jste viděli. But then I came up with this idea, we need this POV. We have to have a POV, right? Point of view. Potom jsem ale přišel s tím, že potřebujeme subjektivní kameru. So I said to the cameraman, now you have to come with me. So we started swimming and I was swimming with him. And it took us half an hour to get back and in and out and in. And we actually got it, And in the end, and then a lot of the scenes that we were shooting, we went out into the waves and came back in. But that was almost as dangerous as being out there. Takže několikrát jsme se skutečně museli s kamerami se vším vybavením vrhnout do vln a zpátky, ale bylo to úplně stejně nebezpečné jako vůbec tam
být. But there is no other way to do it. Ale jinak to prostě nešlo. Not in Iceland. Na Islandu prostě. I mean, we don't have the money and I don't think it's going to look good. Za prvé na to nemáme peníze a za druhé by to stejně nevypadalo dost dobře. I have one question. Did Mark Wahlberg know that you're shooting films like that before he went to shoot pictures? Mám otázku. Viděl takový Mark Wahlberg, že točíte takovými to originálními metodami, než s vámi šel do filmu? No. Doesn't surprise me. He's a good guy and he likes to do stunts, but that's too much for him. He goes to the trailer and says, "You figure it out." Je to dobrý chlapák, ale tohle bylo na něj opravdu moc. But it was actually quite funny because when we were shooting this, I was planning to shoot Contraband, right? I was shot it actually before Contraband, and then I finished it after. Když jsme natáčeli Hluboko, tak už jsem měl v plánu natočit další snímek Contraband. But they didn't know I was shooting this movie. Ale oni netušili, že já mezi tím natáčím. Basically what happens, I was supposed to go and do that movie and it's kept on pushing. Takže jsem měl vlastně pokračovat už na dalším snímku, ale pořád se to překrývalo. Yeah, in Hollywood, when they get the hand on you, they just do whatever they want. You know? Když vás prostě v Hollywoodu mají pod palcem, tak si sami dělají, co And chtějí. suddenly you have no idea where you are, when you're supposed to come, when you're supposed to go. You're always supposed to be on your toes, ready to come. Takže vůbec nevíte, kam se máte příště vrhnout, ale vždycky musíte stát v pozoru, být připravený. I don't like that. A to mě si moc nelíbí. So I decided, fuck them. Jsem se rozhodnul se na ně vysrat. And I decided to shoot the movie, you know. Prostě jenom natočit. And they were calling me, you know, sometimes about prepping and stuff, and I didn't tell them I was shooting another movie. I said, if you call me this time, I was in lunchtime or something, I would have a conversation with them. But the best moment was, you know, if they would have known that, they would never made a film with me. Takže mi různě volali a kdyby věděli, jak jsem takhle točil, tak by se mnou rozhodně do filmu nešli. We were doing one of these scenes, we were in the ocean, we were turning the ship over, I was out on a raft, like 100 meters from the harbor. Točili jsme zrovna jednu scénu, kdy jsme převrhávali loď. Já jsem předtím zapomněla zmínit, že oni tu loď potopili dvakrát, dokonce si ji tady pan režisér zakoupil, protože na to byl nikdo netočil. I have my dry suit on, Já jsem na sobě ten... and my phone starts calling. A začal mě Inside the dry suit. Prostřed mého It's 12 o'clock in the night. O půlnoci. And I get my phone, it's raining, it's wind, it's waves. Pršelo, spousta větru, vlny. And, hello, it's Hollywood. And I forgot I was supposed to do a production meeting, talking about the plan. Zapomněl, že máme produkční meeting. And I'm standing there on the woman, I didn't want them to know I was shooting another film because they would let me go, right? A já jim nechtěl prozradit, že točím jiný film. So I put the phone, give me 5 minutes. 5 minutes. Říkám, dejte mi 5 minut. I put the phone back in my pocket, went into the ocean, I swam, walked up the where you put the boat, what do you call it, the harbor? Yeah, the harbor. Got into a car, got the phone, and did a production meeting. Takže jsem se prostě uklidil v té poločkách like and I thought, you know, if they would ever know about this deal would be over. Takže kdyby tohle všechno tušili, tak by prostě žádný kontraband nebyl. Is that why you let you think of those twice? No, actually it just went down the first time without us wanting it to go down. It's true. They were an only specialist in the world. Like, you know, and if you open the door into the kitchen on the boat, is it gonna sink? No. And I was actually in the ocean, so I swam up to the boat and I opened the kitchen, and that was the most dangerous moment of all the shooting, because what happened is that I got sucked in. There's so much water coming in, and I almost went in through the door. Vlastně, když jsme se snažili potápět tu loď, tak nám experti říkali, že tím, že otevřeme dvířka do kuchyně, se nám rozhodně nepotopí a nám se tak zrovna... But I got away. Bylo to jeden z nejnebezpečnějších okamžiků. And when I looked back, the boat was on the bottom of the ocean. Máme loď na dně. Went straight down. Hodně dole. So we had to pump it up. Like they do with the specialists, you know, they put out, you know, balls in it and all kinds of stuff, you know, air. You know, and jsme pomocí vzduchu a různé technologie dostat zpátky. And it took like 24 hours. To bylo to asi tak den. And then we sank it again. A pak jsme zase vzali. But this time with the cameras running. Ale
tentokrát jsme aspoň zapli kameru. Tak otázky na nějaké další veselé historky z natáčení nebo filmu samotné? Bylo to teda třetí ty scény. So, the question comes again. Did you shoot those scenes only after shooting all of them, or during the cliff scenes? Oh no, no, well, we shot some of them in the middle of the shoot and some of them in the end. Některé pro sebe, některé prostě pro konec. Pak takové dva postředy vlastně, tam se u vás tak moc kouří. Smoke that much in Iceland? Yeah, and here too. I mean, in the 80s, yes. 80. letech určitě. Not today, but Dneska už ne. I was working in Budapest and everyone smokes there. Pracoval jsem v Budapešti a tam se taky hodně kouří. But yes, in the 80s, everyone smoked. Like, ale v 80. letech kouřil úplně každý. I mean, I used to travel with my parents. They were both smoking in the car. I was thrown up in the back. Častokrát jsme cestovali s rodiči, ale dopředu kouřil, já jsem vzal. Open the window. I like very much to see when there's the filming of the protagonist in the hospital, you know, with the cameras and the take the camera was like slowly approaching him, and then well, this was the same in real situation and in your movie. It was very. Yeah, we used you know, we used a lot of some of the footage we could get to make it as similar as possible, and I used some of the dialogue even from that interview. Snažili jsme se opravdu vše natočit přesně tak, jak to proběhlo, a dokonce jste si mohli všimnout, že jsme se snažili dodržet i ty dialogy. Další otázka po konstatování. Já jenom, jestli existuje nějaký detail, který byl udělán a nevyskytuje se v tom filmu a byl byste rád, aby tam byl. Was there a detail that you have shot and it did not make it to the film, and perhaps you would have wanted to be in the film? It's a long time ago when I started editing the film. Už bylo dávno, když jsem začal pracovat na střímu. There's a big story about dog meat. Which the captain. I liked that story, but I felt. Dog meat. Yeah, about. Tam byl takový velký příběh o kapitánovi a psí mase. It was a story he was telling, you know, the other guy was just almost throwing up. No to takový prostě příběh, ale ten druhý chlapek skoro zvracel. And I liked the story, but I just felt that we were losing the point of view of the real guy. You know, I was fading away from, you know, my main character too long. Mně osobně se ten příběh líbil, ale zdalo se mi, že bychom příliš odpočovali od pohledu, který máme hlavní hrdinu. But there's always something that, you know, like greater course goes down, but not much in this case. Vždycky některé věci musíte vzdát, ale v tomhle případě jich nebylo tolik. Pokud by si chtěl někdo pozvracet, a pan režisér vám určitě rád povypráví ten příběh po skončení diskuze, tamhle vidím ruku. Jaká byla reakce hlavního hrdiny, nebo tomu se to opravdu stalo potom, když viděl ten film? What was the reaction of the real guy to your movie? He hasn't seen it. On ho neviděl. He didn't care? Honestly, he did not. It's a very complicated story. No, vlastně je to docela složitý příběh. I had a conversation with him that he was fine with me doing the movie. Bavil jsem se s ním, on souhlasil, abych ten film natočil. But he didn't want to participate in it. Ale nechtěl se na něm nějak podílet. He said, this chapter of my life I don't want to revisit. Řekl, že to kapitola mého života, ke které se nechci vracet. And I respect that very much. Já jsem to respektoval. But also, there were other things said in the media. Ale v médiích se toho hodně probíralo. That he didn't want the movie to be made, but that was after I already made the movie. A média to vlastně překroutila, takže on nechtěl, abych ten film natočil. But he hadn't seen it. Ale on ho vlastně neviděl. There had been a monologue in theater also about this, and he had never said anything that he didn't want that to be made. So, and it's the same writer who worked with me on this. Stejný příběh byl zpracován i v divadelním prostředí a proti tomu on nějak neprotestoval, takže se to bylo podobně. So I was a little bit like Austin Powers when he was like, you remember that scene? I couldn't go backwards, I couldn't go forward, you know. So I just had to go on with my thing. I just had to make the movie. And by the way, I've said this. He's the hero.
I'm the poet. Prostě jsem musel dělat svoji věc. On je hrdina a já jsem básník. Like in those old Icelandic tales, the Viking tales, there's always a hero and there's a poet. Ve všech starých vikingských příbězích, sagách, vždycky je tam hrdina, vždycky je tam básník. They kind of need each other. A ti se setkávají. Because the hero can't be a hero if the story isn't told. Protože hrdina by nebyl hrdinou, kdyby se jeho příběh nevyprávěl dál. And I think the hero doesn't have to like the poet. A hrdina vůbec toho básníka nemusí mít rád. So I think this is always a sensitive thing. But I also I screened the movie for all the family of the people who died in the accident. Je to vždycky docela citlivé téma, ale já jsem ten film pustil pozůstalým po lidech, kteří na té lodi zahynuli. There was over 70 people who came, children of his man, parents. And they came to me afterwards and said it was cathartic. A po promítání za mnou přišli a řekli, že to pro ně byla svým způsobem katarze. An 80-year-old man, a father of one of the guys, said to me, finally he had the whole picture in his mind and he could go, in peace to the grave. A přišel za mnou jeden 80letý muž, otec jednoho z lidí, kteří zahynuli na té lodi a řekl mi, že konečně si to dokáže představit, jaké to bylo, že konečně může zemřít. And they went even to the media and said, they loved the film and it was very respectful of everyone. So se sami vystoupili v médiích a potvrdili, že se jim skutečně respektoval ty příběhy. But you can imagine somebody who survives for 6 hours when he only is supposed to be able to live for 15 minutes, and somebody who walks barefooted through razor sharp lava. Takže představíte někoho, kdo dokázal 6 hodin přežít tam, kde by normální člověk přežil 20 minut a potom 2 hodiny jde po lávovém poli. And gets all the way to the end. A prostě dojde až do konce. He's not going to change his mind. Tak ten svůj názor nezmění. Even if a filmmaker tries to convince him. I když prostě se filmář bude stavit na hlavu. Boom. I will never change his mind. That is his nature. That's why he's a hero. To je jeho povaha, tak se vlastně stal hrdinou. To vlastně na povrchu jsme se dostali daleko k vikingům a k vážným věcem, tak má ještě někdo nějaký dotaz na to? Ještě dotaz, jestli ten pes byl nějak speciálně vybíraný. Was there a special selection for the dog? Yeah. Casting maybe? Yeah. I was so happy there was another dog here tonight. And it's the first time a dog sees this movie. I'm sure it made the old bitch very happy. Měli jsme psa v publiku a určitě se mu ten druhý pes hrozně líbil. I mean, in the script, she was called an ugly old Icelandic bitch. Ošklivá stará islandská fenka. People weren't sure it was supposed to be a dog or not. We looked really carefully for an old Icelandic bitch. Opravdu jsme pečlivě hledali starou, ošklivou islandskou fenu. But we found her. So we found her actually in the village. Ještě v té vesnici. Where it happened. Kde se to stalo. And she had her 50 minutes of fame. A měla si 15 minut slávy. And then she died. A pak umřela. To je myslím krásný příběh na závěr. Vypli jsme mikrofony, při recenzi vám pošleme, tak prostor pro poslední dotaz. The accident seemed to be quite innocent, like nothing big happens. Was there maybe some kind of research or examination why it happened? Well, I went to the document about sea accidents, and the only thing reported is, and all the stories say that it happened like this. Because basically the net gets stuck in the bottom, the dragging, and because they're eager to get more fish, if it's hard to get fish, fish swims around cliff in the ocean. And the closer you get to the cliff, the more fish you can get. But it gets more dangerous. In those days, if they would lose the net, was new net, they would be fired. Takže v praxi, já jsem sledoval nějaké dokumenty o rybolovu, o nehodách, ale potom jsem zjistil, jak se to stává.
Ti rybáři jsou závislí na lovu ryb, které loví ve vlečných sítích a čím blíže se dostanou k těm velkým strmým skaliskům, tím větší mají šance, že tam bude více ryb. A vlastně, jak jste viděli, ta síť by se byla porouchala a kdyby oni tu síť museli zničit, aby se zachránili, tak by asi byli vyhozeni z práce. So the net gets stuck in the bottom because they get too close to the cliff. Takže oni se najdou až příliš blízko k tomu skalisku, ta síť se zasekne. And what you do is you pull. A vy se snažíte prostě ji natáhnout tak, aby se uvolnila. You pull until it gets too dangerous. But what happens in the meantime is there's an undercurrent. A vlastně dostanete se do velkého nebezpečí, potom tam je spodní protiproud. So a big wave, under wave, comes under the boat and raises the boat up. Takže vlastně to je taková ne povrchová, ale spodní vlna a nazdvihne tu loď. The boat is stuck to the bottom by the net, so the only thing the boat can do is do this. Takže ten člun zároveň vězí na tom skalisku a zároveň je nazvěhován vlnou, takže se vlastně překlopí. And these were actually boats are not all the same. These boats, and I know that because I even know the history of the boat before it went there. Ale všechny čluny nefungují na stejném principu, dokonce znám příběh toho člunu, než se dostal do té situace. There were Icelandic boats, like 5 or 6 of them. Na Islandu je 5 nebo 6 lodí. Built in Germany. Vystavených v Německu. And they all went down. Don't exist in the country anymore. It's not exactly the same boat because I couldn't get it. Ale úplně přesně stejný ten člun není. So that's what happened. And it happened, there was good weather actually. A vlastně bylo docela dobré počasí. Tak mě trochu mrzí, že mezi všemi těmi technikáliemi nakonec nedošlo na to tulení sádlo, na které jsem se tolik těšil. My vám každopádně děkujeme za vaše zvídavé dotazy, děkujeme především panu režisérovi za to, že se uvolil a při své cestě mezi západní a východní Evropou se zastavil na slovíčko. Přejeme mu samozřejmě hodně zdaru, ať už točí na Islandu nebo v Americe a budeme se těšit zase na viděnou někdy v České republice. Díky vám všem, hezký večer.